kafe. Kámo, to prostě kámo hrozně divný. Víš co, ty totiž, ty neumíš přijímat takovýhle dárky velký, protože tobě nikdy nikdo nic takovýho prostě nedal. Tohle je můj dobrý kamarád Kif. Je to malý kluk, který má snad nejvíc cílů a snů, kterého upřímně znám. Jednou jsem ho na tajnu natáčel, kde mi říkal, co by si všechno přál. Letět kámo do Itálie, do Benátek a tam si koupit Defenders, nebo ty brýle. A hlavně Defenders, asi Defenders. A nebo virus. A to bych se fakt přál. No a protože jsme s Kifem ušli opravdu, ale hodně velký kus cesty, řekl jsem si, že mu jedno z těchto přání dneska splním. Já hlavně napínám 2 týdny. Ty vole. Jo, fakt napínám 2 týdny. Já říkám, mám pro tebe překvapku, on každý den, co? A co? Jo, on to hádá, ale furt. To je skvělý. Mám to uhodl, ale já jsem to neřekl. Jsem dost zvědavý, co na to řekne, protože ho napínám už 2 týdny, že mám pro něho překvapení. Ještě předtím, než ale začne video, tak tohle je můj Instagram, Čárlí Šrámek. Když mě začnete sledovat, dám vám follow zpátky, jako těmhle pár lidem. Takže utíkej na můj Instagram a dej mi follow. Takže pojďme na to. Vyzvedávám tě ze školy. Chceš tady dělat překvapení? No. Jo? To je zjímavé značení. Čau. Jo? Pojedem rovnou? Pojedem rovnou? Kam? No, pro to překvapení. Ale jako kam? No. Kousek. Tak si to nasaď, když tak. Já to nechci dít. Tak co, Kife, jsi ready? Jako já nevím, ale kam? Jak dlouho tě napínám? 2 týdny. A co si myslíš, že to bude? Asi něco s oblečení. No. Tak nevím vůbec co. Nevím vůbec. Nevíš? Možná Defendry. Ký? Jakože od Balenciaga? Jo. Ne, to není. Škoda. Tak teď to zazněla další zpráva od Kefa. Kam jedem? Já nevím, Kefe, no. Jedem tě překvapit. Tak. A když je to daleko, takže třeba do Prahy nebo? Tak kdyby jsme do Prahy, tak jedem obažně, že jedem, no, teďka. Kef zjistil právě, kde je. Cesta ještě dlouhá. Však si říkáš, že budeme v Mikulově. No však jo. Mi se líbí, jako prankuju. Mikulov není tak obrovský. Je velký. Já vás poprosím tohle a jednu rakouskou dálniční známku. Já tam nechám vybírat. Vzal jsem na asistenci Kifovu mámu, protože tohle bych sám nezvládl. Zatím Kifově reakce nic moc, jo. Jde vidět, že ještě neví, kam jedeme. No, bude to sranda. Počkáme v autě, já si zatím nalepím dálniční známku. Šílená kára. A nejvíc, co miluji, je tady tohle světlo. Yeah, boy. Pořád neví, že jedem do Balenciágy. Furt trolím a říkám, jedeme tam. Ať má z toho co největší překvapení, protože jsem nechtěl dát moji škrabošku, co jsem mu zakra koupil. A tak nebudu ho nutit, že ho na sílu, ať si to dám. Já jsem fakt extrémně zvědavý na jeho reakci. Nebude to mít zadarmo, protože bude muset uhádnout cenu toho produktu, který chce. Ale já věřím, že ho tak moc chce, že to cenu zná, takže jestli ne, tak se na konci stane ještě možná trošku fuck up. Ale uvidíme, takže jedem dál. Ujdou. Co? Nic, pozoruju tě. Spokojený? Připravený na dlouhou cestu? Hello. Já nevím, třeba 3/4 hodiny. Tak to bychom si dokázali projet každý metr tady celého vole Mikulova. Takže ready? Připoutej se a jedem. Jedem do Rakouska. Tam. Do Víně. Do Prátru. Ty mi nic nevěříš. Víď? Že mi nic nevěříš. Kde jsme? Já to ve Vídni. Ještě furt nevíš, co? A jak jsme byli, jak dlouho zpátky jsme byli ve Vídni? Tak 2 měsíce, ne? Zpátky. Co ti tady hodně líbilo? Brýle.
Fakt? Mm. Jaký? Balenciaga. Jo? Tak pojďme. Já si prdel. Pojď. Já si sranu. Ne. A co teď myslíš, jak si koupím brýle? Mm. Pojď, uvidíš. Jak se ti změnila nálada najednou, že? Jdem? Někam jdem, já jsem neřekl, že ti koupím brýle, to jsem neřekl. Ale tak máš trošku jinou... Máš trošku jiné si chováš, to poznám. Fakt? Mm-hmm. Já se tvářím furt zdeně, furt úsměv. Ne. To si bylo. Ale váhal si tak trošku. Uvidíme. Myslím, že se nedávno koukala teďka na ně na internetu. Jo? Nedávno jsem se na ně koukala. Co stojí? Nějakých 500 něco, že si. Wow. Co? Nic. Já budu jít s tím takový bitches, ale se to bude ono. Jak už dětkovi ukážeš hračku? Jo, právě. Abys nebyl potom smutný ještě. Ty prďo, to vypadá hezky. Co musím uznat, takže fakt mají krásně ozdobenou Vídeň. Jak na nás má úsměv. Rolex. Co jo, do Rolexu jdeme. Každopádně, Kif na tohle překvapení čeká 2 týdny, protože s tím už vysloveně seru. Říkám, mám překvapení. Teď jsme tady, jsme ve Vídni a se zvědavej, co na to řekne. Takže když tak dole, máš tlačítko odběru, máš tam like, máš tam Kifu Instagram a YouTube kanál, takže běž a podpoř ho, když jsou ty Vánoce, tak ať si uděláme všichni radost. Já vždycky, když jdu tady kolem toho obchodu, tak si představuju, že jednou bys mohl mít tady tenhle ten obchod i kype, dívej. Já hledám, to máš jeden obrazek udělení za 5 minut. No to jo, no. Dívej, ale to je super. To jo, to je zajímavý. Na ten samý design. Úplně vidím Kifův obchod takovýhle. Jasně, že tady ve Vídni na tyhle ulici. Co? Co? No way. Určitě. Tady. To mega dobře voní. Takhle vidět vonět každý den. Mega dobře voní, jo? Yves Saint Laurent, myself. Všichni kupujte. Ne, to nemůžeš, kámo. Proč, budou to mít všichni? No, jo, to nemůžeš. Bo, to je tak powerful, kámo. To je sexy sweet yummy. Jakože... Fakt mega dobře voní, no. Kdo ti ukázal tu voněvku? Já. Jo? Ty jsi stvořil? Já jsem nestvořil, já jsem si ho našel po hodině a půl hledání v Douglasu dobrou voně. Nice. Můžu já s tebou fotku? Jasný. Dík. Jasný. Kife, můžu s tebou. Sakrán, my už se ani ve Vídni neschováme. Ne. Super. No a za co? Mějte se. Hezký Vánoce. Mějte se. Jako už se neschováme ani ve Vídni, kluku. Oh, so sexy, sweet yummy. Jak ti všichni začali napodobovat, ty se začali jíhat, všichni vole tam začali jíhat. Jsem prostě ikona, no. Už se tam blížíme, v tom máme před sebou. Víš, jak pocit ještě zpátky, jo? Tam se. Jo? To je jeho nejoblíbenější cukr. A je od holek. To jsou žolky, to jsou. Ale taky je to napadlo. Jako nikdy jsem si to nezažil až na to, že mě máma dala pusu na tvář. Nedostal jsi nikdy pusu ještě? Ne, fakt? Ne, fakt ne. Fakt? Fakt ne. Já jsem nikdy neměla ani holky. Kámo, já ti to nikdy nevěřím prostě. Ne, mám žolky. Tak já nevím, si mi si zvěřuješ, že? To bych se ti řekl. Miláčku, dneska jsi mě řekl, že se mě jo, ale kdybych měl holku, tak bych ti to řekl. Taky,
jako já bych byla ráda. Ale že jsem ti nikdy neřekl, že mám ne, holku. To jsi mě neřekl. Jako nikdy. Fakt, kámo, jsem nikdy neměl životě holku. A nikdy jsem se ani s nikým jako neobejmu nic takového. A přijeme to cringe, vole, jako obejmu. No. Za mě. Už se blížíme. Jsme vedle Louis Vuittonu. Já si to pamatuju. Tak co, jsi ready? Jsi ready si zahrát? Jsi ready si zahrát do svých překvapení? Jo. Že co? Že se mám semka bych trkala i se zavřenýma očima. Po toho parkálu. Jo, už se z toho nepotí. Jo. Jsem na vás i bundu. Já musím, já nechci být s tou bundou tam, já chci být jenom s tím svetrem, to vypadá dobře. Kámo, já kdyby se tam přišel, tam by byl Lil Uzi, kámo, třeba. To kámo, to bych jim nedal. Co, ready? Hello. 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 Nahoru? Ty si koukou na chabelky, dobře. Už je tady. Recording here? What do you mean record? On YouTube. I need to ask my manager. Okay. No, unfortunately, it has to be you know, validated before and requested. Sure. So, no, thank you very much. Okay. Thank you very much. Takže, koučku, máš tady brýle. Který jsi nejvíc chtěl? Tyhle? Tak, teď se podrž. Když hládneš cenu, jsou tvý. Tak říkej. 530 euro. Víš to jistě? Víš to jistě? Víš to fakt jistě? Na 100% jistě. Na 100% jistě. Já to cenu znám. Jak to? Protože já se na ně koukal. Já jsem se na ně koukal. Nedávno, třeba týden zpátky. Jo? Jo. OK. Can I ask you? Which price of these? Fakt to víš jistě? Jak to je vyšli? Víš to jistě? Ještě to můžeš rozmyslet. 530. Jo, 530. 385. OK, bye. Škoda. V cenu sice neuhodl, ale řekl jsem si, že mu je stejně koupím, protože sakra si to zaslouží. Jenomže v ten moment se projevil Kifův charakter a skromnost. Proč? Ne, fakt si vem, věř mi. Kámo, já kdybych měl na to tvar hlavy, tak se beru hned. Ty máš na to tvar hlavy, já ne. No, ale kámo, jako, oni budou jakože, vole, 14 let tím kukovi koupit dvě Balenciaga, vole, to kámo, prostě. Kámo, si před něco jiného, prostě. Jo, ale kámo, prostě, já nevím. Ostatní. Kife. Kámo, to prostě, kámo, hrozně divný. Víš co, ty totiž, ty neumíš přijímat dárky. Takovýhle dárky velký, protože tobě nikdy nikdo nic takového prostě nedal. Kámo. Jsi úplně zaskočený. Pamatuju si, že jsme tady byli a ty jsi říkal, můj sen je mít tady tyhle brýle. Teď jsou tady, jsou před tebou, stačí se jenom vzít do ruky a odejít s nima. Co řešíš? No jo, ale kámo, prostě, že já jsem už rok třeba, fakt mega. Ale vole, vím, že kámo, když tam bude jako hodně špatný komentář, že prostě jsem rozmozená, tak se na sebe vylezu. Kámo, dívej, co to spolu tvoří, co to dokáže, no ale kámo, ty jsi to zaslouží, kdo jsi to zaslouží jiný než ty? Ty vole, nevaj, za co? Moc to pak hratí v sobě. A to on si mi dal videa. Počkej, ona ti donese tvoje. Ne, tak já musíš mít nějaký brutální vzal. Kámo, já ti můžu vůbec přemýšlet, jako reálně. On ti sednou jak prdel na hrnec. Ty jsi ještě nebyl s kýfem nakupovat, že? Ne, nebyl jsem s ním nakupovat. To je trošku extra. No. Na skateclip je to bude nejlepší. Díky moc, kámo. Nevaj, já mám
hroznou radost. Jenže prostě já prostě to hrozně overthinkuju. Podle mě až moc. Jako, já mám až moc, ale... Takže toho se já bojím, víš co? A jsem mega rád za ně. Ale ty si to zasloužíš, kafe. Jo, fakt jo, kámo. Dívej, kam nás posouváš všechny, přesně, vole. Urazil jste takovej kus cesty a Charlie prostě ti chce splnit sem, chce ti dělat radost. Tak pojď, pust ty emoce. Buď šťastný. Thank you. Thank you so much. Me too. Thank you very much. And we go down. Nemají za to, kámo. Tak příště? This town more. Příště pro ně dojedem. A to dokrát za máš. Really? Jo. Tak díl. Sure, because it's near. Moje předsevzetí do konce roku 2024 mít 150 kanálů. We read yesterday in newspapers. Co jsi podělal obě? Kdybe, no tak jestli ty si byli na domeš na skatey, vole. Kámo, hej, mě to předělí Balenciaga, jak ti říkám. Oni budou. Hey, hey Taiwan, I saw you doing that perfect backside flip. We want to sponsor you for sure. Ah, no problem.